Hele, nejsi v národním, přibrzdi trošku, synu. Hele, Judy, trocha uklízení by tě nezabila. Čau, Casey. Včera jsem ti volala. Neozvala ses. Nemůžu, ztratila jsem hlas. Možná si ho nechala v mým pokoji. I s tvým bráchou. Jo, takže o tom už víš. A hele, už se ti vrátil hlas. Teď už mi můžeš říct, co se děje. Já bych ráda. Ale nemůžu. Vím, že jste chtěli z mýho počítače smazat tu fotku, jen mi řekni proč. Už jsi měla málo paměti. Tak jo, myslím, že si nepřeješ, abych tu soutěž vyhrála. Ne, Mariso, tak to vůbec není. No tak mi řekni, jak to je. Nemůžu. Poslední dobou jen kličkuješ. Já vím, že přede mnou máš tajemství. Ne, nemám. Teď lžeš. To není pravda. Teď zase lžeš. Mariso, tak to vůbec není, jasný? Víš, je to tak, já... Ano? Promiň, já nemůžu. Tak víš co? V pohodě. Protože když budeš lhát a dělat tajnosti, tak asi nejsme dobrý kámošky. Já nevím, možná už nejsme kámošky. Mami, Marisa je naštvaná, myslí si, že jí lžu. No a proč si to myslí? Protože já jí lžu. A co jsi jí řekla? No přece, že jí nelžu. Aha, takže vedeme hovory, jak sladit kamarádství a špionování. Co si radši povídat o včeličkách? Je to jednodušší a mám na to obrázkovou knížku. Rozděluje nás jen to, že jí nemůžu říct, co se stalo v mým životě. No, Casey, vím, čím teď procházíš. Víš, mívala jsem kamarádku Jackie. Ale přišla mise a já nestihla Jackienu svatbu. Byla z toho nepříčetná. Snad milionkrát se mě ptala, proč jsi nepřišla, proč jsi nepřišla? A já jí nemohla říct pravdu. A co jsi udělala? Příliš se vyptávala, tak jsem se jí musela zbavit. Ty jsi Jackie zabila! Ne, vymazala jsem ji jen z kontaktu. Jsi normální, Casey. Promiň, všechno by bylo jednodušší, kdybych mohla Marise říct pravdu. Já vím, ale nesmíš. Nepřipadá v úvahu. Koukni, vím, že Marise nerada lžeš. Ale když si vezmeš, kolika zlým lidem zabráníme, aby ublížili těm dobrým, stojí to za to, ne? Asi jo. A jak to dopadlo s Jackie? Vtipná historka. Víš, ukázalo se, že byla tajnou agentkou druhé strany, jen dělala, že se se mnou kamarádi. Tak jsem ji v Rio de Janeiro schodila ze střechy. Mami! To je v pohodě. Ale stejně s ní nemluvím. Tak, rodino, dostali jsme zelenou v operaci sekáček. Casey už je v dodávce. Jedem, Judy. Promiň, ale to nejde. Právě se koukám na zoufalý manželi. Mitzi právě zjistila, že toho jejího nepozvali na grilovačku. Teď to nabere na obrátkách. Judy, nepřeskočilo ti? Jsi naprogramovaná, abys pomáhala při misích. To bylo, než mi Craig s Ernie ukázali, co je to lidská zkušenost. Netušila jsem, že jde jenom o to hodit svou práci na někoho jinýho. Tak co jste jí provedli?